Čau, já jsem Terka a vítejte u tohohle videa. Máme už za sebou jak na make-up, jak na korektory, jak na podkladový báze a tím pádem teďko přichází na řadu jak na konturování. Jinak, prosím vás, já vím, že trošičku ještě huhlám, ale natáčení už jsem nemohla odložit, protože já se jinak cítím dobře. Ještě trošičku huhlám, já mám za sebou chřipku, bohužel, nedá se nic dělat, ale jinak se cítím dobře, takže pokud vám to trhá uši to moje huhlání, tak to radši vypněte, protože huhlat budu celý video. K čemu vlastně to konturování slouží? Konturování, kontury, zvýraznění kontur, vlastně slouží k tomu, že vy vlastně zdůrazníte kontury ve obličeji, případně trošičku si něco lehce opticky pozměníte a to díky konturovacím pudrům, anebo krémům, tyčinkám. Když se teď podíváte na můj obličej, tak si všimnete, že mám i jenom pleť, že nemám nějak vykonturováno, nemám žádnou tvářenku a ten obličej je takový prostě jednotvarej. Zvlášť, když použiju hodně krycí make-up. Ten obličej najednou ztratí přirozený kontury a je potřeba je tam trošičku dodat, jo? Já vím, že většina z vás si vybaví konturování takový toto Instagramový úplně šílený, jak tam ty holky si malují na obličeji všechno možný. Ale věřte, že ono to jde i lehonce, zlehka, jemný konturování, jo, nemusí to být až tak dramatický. To už záleží na vás, jaký vy vlastně chcete ten výsledek, jestli to chcete vložně jo, prostě dramatický, hele, pojď, koukni se, teď jsem si ten obličej vykonturoval, anebo tak jako to už je opravdu na každém, jak to pojme. Líčení vždycky dělejte hlavně tak, aby vám nejvíc vyhovovalo, aby vám bylo příjemný. Nedělejte nic, co by bylo proti tomu, co vy máte rádi, protože kdybyste to si udělali a dejme tomu někam šli, tak byste se necítili to. Nenechte se tlačit do ničeho, co vám není příjemný. Jo, dělejte pouze to, co vám příjemný je, to, co se vám líbí. To je to nejdůležitější, na okolí prďte. Jak jsem řekla, připravila jsem si dneska pro vás konturování a to takový, že vám to předvedu jak s krémovým produktem, tak i s klasickým pudrovým. Proto jsem se teď ještě obličej ani nezapudrovala, protože jak je známo, tak na zapudrovaný obličej nepatří nic vlhkýho, to znamená žádný krémový produkty, žádný tekutý produkty, protože jak je tam ten pudr a vy tam hodíte už něco právě masnějšího, tekutýho, tak vám to může udělat fleky a cucky, takže vůbec jako pokud chcete používat třeba krémovou tvářenku a nejste si v tom ještě jistý, tak ještě ten obličej raději nepudrujte. Krom konturování vám samozřejmě ukážu produkty, kterými hrozně ráda konturuju. Jako příklad krémového konturovacího produktu nám poslouží tato tyčinka od Benefit, kterou mám strašně ráda, protože a jelikož ji můžete použít jak na masnou, tak i na suchou pleť, protože není nějak extra mastná. A toho si na tady té tyčince strašně vážím, protože ne vždycky mám chuť na podrový konturování, i když ono to zní tak jako divně, ale opravdu, jakmile už máte všechno osahaný, tak najednou máte tu chuť, já prostě sánu, hele, potom se mi dobře pracuje, dneska to chci mít takhle a dneska si chci, ono pak ve výsledku třeba ani tam není tak velký ten rozdíl, ale prostě jakmile už ty produkty máte, tak víte, po čem zrovna chcete sáhnout, na co máte chuť, jo, co chcete dneska použít. A já právě někdy ráda používám tady tu konturací tyčinku, zvlášť hlavně, když jsem teda opálená. Dobře, opálená, ne, natřená samoopalovákem. Ale co bych určitě chtěla říct, tak pokud máte hodně suchou pleť, tak jako, hele, radši doporučuji ty krémovější produkty. Jo, protože se může stát, že pokud použijete nějaký pudrový produkt, jakoby další pudrový produkt na obliči, tak se může stát, že ten pudřík prostě vás může víc vysušit. A jak to konturování se vlastně dělá? Je to o tom, že vy vlastně zdůrazníte to, co zdůrazně na tom obličeji chcete a potlačíte to, co potlačit chcete. Třeba koukněte se na mě. Nejsou mi nějak extra vidět lícní kosti, což mě mrzí, já mám ráda, když jsou lícní kosti vidět, což strašně závidím mojí sestře. A mám celkem velký čelo, i když teďko to trošičku možná kryje ty vlasy, že mám takovou lehce patku. Ale mám větší čelo, který mě trošičku rozčiluje, tak si ho opticky zmenším. Vezmu si tedy konturovací tyčinku a začnu tím, že si nahmátnu tady ten pant. Takhle vám může pomoct, že si nahmátnete tu prohlubeň a do té prohlubně já vlastně načrtnu tu čárku. Nemusíte to dělat přímo, prostě můžete udělat i takhle, ale pokud to vám nestačí, tak doporučuji si právě takhle sáhnout a začínáme vlastně od toho pantu a míříme na koutky úst. Tady i u těch tyčinek výhoda, že vy si to vlastně můžete předem načrtnout, jo, a pak to rozetřít, takže i víte, kde to máte.
což je taková výhoda, když to u toho konturovacího podřiku tam už si to načrtnout nemůžete. Ale zase někdo to jakoby má jako výhodu, někdo jako ne. Já to považuji za výhodu, že si to můžete předmalovat. Mám větší čelo, takže takhle schovám vlastně ten okraj toho čela, tý úrovni těch očí, ta hlava je nejširší. Takže i tady si to trošičku máznu a můžu, nemusíte to dělat, můžete zdůraznit si takhle čelist, ale to už je v případě, pokud chcete. Kdo má zase výraznou čelist, nemá to jako já, tak vám to zase nedoporučuju. Taky můžete i trošičku takhle schovat pod brádu. Ale se tím, jak dáme tady ten stín, tak nám krásně ta čelist vyleze ven. Mám to načrtnutý, můžete samozřejmě konturovat i nos, můžete, nemusíte, to už fakt jako záleží na vás. Někdo si vykonturuje pouze jenom lícní kost, někdo pouze jenom čelo, někdo pouze čelist. Fakt to je fakt na každém. Na rozetření tady ty tyčinky mám strašně ráda tady ty tři štětce. Od Real Techniques, NYX, NYX. Tady ty dva jsou si podobné, ale vidíte, že nejsou stejný. Tady ten má kratší, hustý, pevnější štětiny. Když to tady ty štětiny jsou takový měkčí, delší a vidíte, že to je i plochý. Já si vezmu tenhle ten štětec a začnu takhle od toho ucha, nezačnu hned tady, jakoby v tom obličeji, ale začnu takhle na začátku a pokračuju směrem dovnitř a jak vidíte, tak kroužím tím štětcem a tím jakoby zvedám tu barvičku vejš, ji tahám jakoby takhle nahoru, jo, dělám tady ten pohyb. Nedělám vyloženě takhle, že bych tím štětcem přímo dělala kroužky, ale spíš jakoby tahám tu barvičku nahoru. Jo, vidíte, že se úplně nedotýkám celou plochou toho štětce, ale tímhle tím způsobem. Dávejte si hodně záležet. Vidíte, že já vůbec na ten štětec ani netlačím. Já opravdu dělám jenom jemný krouživý pohyby. Tady už na to tlačím celou plochou, nejenom okrajem, že tady potřebuju to hezky rozetřít. Tady je veliká výhoda, když si vlastně konturujete tím kremovým produktem, tak když tam uděláte nějakou chybku, tak ji strašně snadno opravíte. Vezmete si korektor a uděláte třeba jenom takhle ťup, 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 hele. Takhle zapracujete. Jo, tady můžete vidět, že ta barvička je na mě fakt tmavá, že to je lepší, když jsem opálenější. V rychlosti zafixuju, protože budeme teď pracovat s podrobnými produkty, že hned jsem zpátky. Na tohle konturování použiju tuhletu paletku od Makeup Revolution, která patří k mým nejoblíbenějším, protože koukněte se na tu paletu barev. Kromě konturovacího pudru je potřeba zvolit i konturovací štětec. Já tady mám tyhlety a jak si můžete všimnout, tak mají různé velikosti a různé tvary. Pro vás určitě nejznámější je takovýhle zkosený štětec, samozřejmě s ním vám to taky ukážu. Zkosený velký, hodně, hodně, hodně zkosený a tahle šiška. Věřím, že spoustu z vás zajímá hlavně ten zkosený, protože ten nejznámější, nejvíc dostupný, že snad skoro každá značka, která prodává štětce, tak má takovýhle zkosený štětec. A pracuje se s ním tím způsobem, že vy si vlastně naberete barvu na ty kratší štětiny. Jo, tímhle tím způsobem, nevím, jestli to vidíte, protože ty štětiny mají trošičku jinačí barvu, takže tam trošičku splývá ta barva, ale určitě trošičku to je vidět. Opět nahmátneme si tu prohlubeň a začíná se od vlasu směrem dolů a jak si můžete všimnout, tak já dělám opět takovej krouživý pohyb, stejně jako u tohodle, ale tady je to z toho důvodu, že vy vlastně jak máte na těch kratších štětinách tu barvičku, tak vy vlastně ji tam nanesete. A tímhle tím způsobem, jak vy otáčíte tím štětcem, tak ty delší štětiny, kde žádná barva není, tak ty to jemně roztírají. A tímhle tím způsobem vy vlastně postupujete opět na koutky úst. Dbejte na to, aby ta barva se směrem těm koutkům trošičku ztrácela, aby to nebylo úplně tvrdý, jo. Tady si teď můžete všimnout, jak je strašně důležitý zvolit správný odstín na konturování, protože tenhle ten on je jako, není zase tak tmavý, ale je lehce do oranžova, takže tím pádem je lepší na tu opálenější pleť, než na takhle úplně světlou. Kdybyste byli třeba jenom odstín tmavší než já nebo o dva, tak už to půjde, tak už to bude v pohodě. Ale vzhledem k tomu, že já jsem opravdu hodně světlonka, tak tady ten odstín mi nesedí. Mně sedí právě tenhle ten, který je takovej víc dostudená, že není tak úplně, jo, úplně oranžovej. A vidíte si, že tady si krásně sedne s tím odstínem pleti, že tady vytváří ten umělej stín, což je právě při tom konturování důležitý, že vlastně tvoříte ten umělej stín. Opět takhle trošičku zmenším to svoje čelo obří
A tady vy vlastně tvoříte takový trojúhelník. Jo, tady tím způsobem vy vlastně tam nanesete tu barvičku. Takhle můžete skovat krk. Ono se občas i stává, že ten krk bývá světlejší než hrudník a obličej, protože nám na to nedopadá tolik světla, jak si můžete všimnout, že se tam tvoří právě stín. Takže ten krk většinou bývá světlejší, tak se vůbec nemusíte bát tam hodit trošičku toho, toho podříku. Můžete i takhle projet trošičku i okraje toho nosu. Ne, takže byste ho chtěli kontrolovat, ale abyste tam dodali trošičku stín, protože se může stát, že jakmile si vykontrolujete ten obličej, tak ten nos je furt takový světlonký lehce, takže můžete jenom takhle jako, víte co, jako náznaček. Maličko, jo, dobrý, ale on si toho třeba nikdo nevšimne, ale já to vidím. Já to na sobě vidím, tak vždycky jenom takhle lehonce, lehonka. A vidíte, že ten obličej teďko chytl pěkně rysy, pecka, mám vykontrováno a můžu nanést tvářenku. Tvářenka se nanáší tím způsobem, že vlastně nanesete trošičku nad ten konturovací podřík. Můžete ji nanést i takhle po celý té dílce, ale zase opatrně, aby to nebylo moc, aby tam nebyla taková barevná čára. Trošičku se můžete na sebe i usmát, takhle ne jablíčka, opatrně nedávat to úplně k tomu nosu, abyste nevypadali, že jste uběhli maraton. Samozřejmě začínejte raději u té vlasové linie a postupujte opět zase do středu, ale pokud jste zručnější, tak můžete začít vlastně kdekoliv. A na závěr, můžete, ale nemusíte použít rozjasňovač. Věřím, že spousta z vás si pokládá otázku. Proč si ten obličej pudruješ, když si tam pak dáváš rozjasňovač? Je to vlastně z toho důvodu, že ten pudr slouží k zafixování make-upu, aby vám hezky držel na tom obličeji. Ale já nemám ráda, když ten obličej je úplně matný. Já mám ráda, když tam je trošičku jas. A k tomu právě slouží ty rozjasňovače. Můžete je dát hodně, můžete je dát málo. Jo, to, jak se to dává na Instagram, jak tam ty holky toho dávají úplný kila, tak to není povinnost. Každý prostě si zvolí to množství, který jemu vyhovuje. Já použiju tady ten můj oblíbený Dandelion Twinkle úplně. Úžasný. A to se nanáší takhle na vrcholky těch lícních kostí. Tím i vy vlastně podpoříte zdůraznění té lícní kosti, protože jakmile se tam odráží světlo, tak ta část jakoby vystoupí. Pak to můžete dát i trošičku takhle nad obočí, jenom lehce, pro takový přirozenější jas. Můžete to i lehonce spojit, udělat i takový C-čko. Nemusí to být nějak extra výrazný C-čko, jenom takový jako lehonce. A to v podstatě stačí. Jenomže vy to můžete nanést i takhle do vnitřního koutku, abyste hezky ten jas sladili. Ono i hezky to rozsvítí ty oči, když to dáte do vnitřního koutku. A pokud máte oči blízko u sebe, tak vám to ty oči hezky opticky oddálí. Můžete, ale nemusíte to nanášet na vrcholek nosu. To ale záleží fakt už jenom na vás. Já vím, že tady to není zrovna dvakrát oblíbená metoda, ale vypadá to zase hezky, když ten nos trošičku taky projasníte. On i díky tomu může působit uší, pokud třeba vás trápí širší nos. Komu ale rozjasňovače moc nedoporučuju, jsou majitelky velmi, velmi aknózních pletí, protože tam je spíš potřeba ten mat. Jo, jak jsem říkala, jakmile se tam odráží to světlo, tak se upozorňuje na tu danou část a tím pádem, pokud vy tam budete mít to akné, dáte tam ten jas, tak prostě upozorníte na to akné ještě víc. Můžete to dát i trošičku takhle na bradu pro zdůraznění brady, můžete to dát i na čelo, jo. To už fakt záleží na vás, kde ten jas jemnej chcete. Pokud nemáte rádi vyloženě ten matný finish, ale potřebujete pudrovat, potřebujete pořádně fixovat, tak to je právě dobrý použít ten rozjasňovač jenom takhle v lehonkém množství, jo. Opravdu takhle jako takový touch-up jako. O čem chci ale tady taky ještě mluvit, jsou různý tvary obličeje. Máme oválný, máme kulatý, máme čtvercový, máme srdcový. A jak to vy to vlastně poznáte, jaký ten tvar obličeje máte? Vy si musíte stáhnout vlasy dozadu, nedělat si patku, protože i ta patka trošičku mění ten tvar toho obličeje, musíte to stáhnout dozadu. Nejlépe vzít si třeba bílej ručník a takhle si to vlastně obět tím obličejem a vy tím díky tomu líp uvidíte tvar toho obličeje. Pokud si všimnete, že vlastně ta linie vlasu je stejně široká jako linie čelisti, že vlastně, když to vlastně takhle porovnáte, tak vlastně ta čelist je na stejné úrovni, jako je to čelo, vlastně takové ty hrany tady, že jo,
tak se většinou jedná o čtvercový obličej a k tomu i poznáte, že máte i ostřejší ty rysy, ostřejší vlastně tady ty kouty, že jsou takový hranatější, že ta čelist je taková výraznější, tak tam je důležitý trošičku ty okraje zjemnit. Tím pádem, že vlastně tak ufiknete ten okraj, vlastně jak se tvoří, tak vlastně ufiknete tím konturovacím pudrem, takhle, jo, takhle to uděláte. A stejně tak i vlastně v tady té části, jak jsem konturovala to čelo, tak zase do toho trojúhelníčku. Pak když si kouknete a všimnete si, že třeba to čelo je mnohem širší, než je třeba brada, vůbec ta horní polovina obličeje je mnohem širší a ta spodní je uší, tak většinou se jedná takovej srdcovej, myslím. A tady je důležitý spíš schovat to čelo do toho, takhle zase opět trojúhelníček a nějak extra nekonturovat tu čelist, to tam spíš nechat být. Protože pokud byste tam dali ten konturovací podřík na tu čelist, tak byste to zase opět jako takhle ucvakli a byli byste tam, kde jste byli. U kulatého obličeje je důležitý vlastně ten okraj, zase takhle ten okraj trošičku jakoby ufiknout, tím pádem ne tady vůbec nedávat konturovací podřík, ani nedávat konturovací podřík na bradu v žádném případě, protože byste si to takhle srazili. Vy si musíte konturovat hlavně ty čelisti, zdůraznit je a tím pádem, že vlastně pojedete trošičku takhle ze šikma, abyste prodloužili víc ten obličej a ten střed taky nějak nekontroluje, spíš nechat takový světlonkej. Můžete tam dát i trošičku toho rozjasňovače, aby to víc vystoupilo. Jo, dobře, takhle. Jo, rozhodně ne takhle rovně. Rozhodně ne rovně. Rozhodně to nedávat na střed jenom takhle těch tvářiček, ani tvářenku, ani konturovací podrž. V žádném případě ještě víc byste si ten obličej ufikli. Vy potřebujete opravdu takhle nanášet. Co se týče teda těch oblíbených produktů na konturování, tak to jsem říkala, je tato paletka od Makeup Revolution. A já mám strašně ráda Hoola Bronzer. Jo, ten mám taky hrozně ráda. Pak od Freedom, tenhle ten, ale taky když jsem trošičku opálenější, protože zase je to trošičku tmavý. Hlavně prosím vás, pokud jste světlý, nedávejte si na obličej nic oranžového. S tím se setkávám často, že potkám, že někteří mají prostě takovýhle oranžový fleky, jo. Tomu se úplně vyhněte se tomu. Pak mám strašně ráda konturovací podřík od NYX, takový taky trio, vypadá to jako tohleto trio. A tam byl úžasný, myslím, že to byl odstín Light. A to byl úplně úžasný odstín právě pro bledulky. Což mi připomíná, že bych se ho měla zase pořídit. A nevím, jestli ho to mají zvlášť, pokud bych ho našla jako jednotlivě, tak já se ho pořídím a dávám hned vědět, protože to byl úplně úžasný odstín právě pro ty nejsvětlejší bledulky, ty nejbledější prostě holky. Prostě úžasný odstín na konturování. A tvářinku mám ráda třeba tady tu Pierne, co jste teď mohli vidět, to je ta Perfect Peach. A Pierne, to je značka, to se občas taky ptáte, nemyslím si, že nemají žádný e-shop, že jsou momentálně jenom v Kotvě na náměstí Republiky v Praze. Ale mají tam širokou škálu výběru různých odstínů, stínů, laku na nechty a ani to není nějak extra drahý, určitě si tam koupněte. To huhlání je úplně hrozný. Já se cítím jako už jenom dobře, jo? Jenom ten nos je furt tak jako ještě lehce ucpaný. Teď jsem si uvědomila, že jsem vám zapomněla říct, na co je dobrý tenhle ten štětec, když jsem vám ho ukazovala. On je výborný v tom, že vlastně vy si naberete ten konturovací podřík na tu špičku, ta špička vám to krásně přečrtne a jak vlastně takhle jedete, tak ty štětiny, které jsou po stranách, tak ty vám to hezky rozetřou do ztracená, hezky se s tím dostanete třeba i kolem nosu, takže s tím můžete i pudrovat normálně, klasicky, nanášet tvářenku, nanášet rozjasňovač. Já jsem se hodně oblíbila, když jsem pracovala, jako když jsem tam byla teprve chviličku a strašně mě zaujal a hned jak jsme ho tam měli, tak jsem se ho musela pořídit, byl drahej, ale prostě fakt mi za to stál. Tak to by bylo ode mě všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo a že vám i pomohlo, vy se určitě samozřejmě můžete těšit na další naučná videa, kde se budu věnovat očím. No prostě všemu vlastně kolem líčení. Prostě všemu. Mějte se moc hezky a čau u dalšího videa.